takže čus lidi. Já vás tam našeho dalšího videa, či dalšího dílu z našeho oblíbeného studia, či hry od vývojářů Kepler Rhines. A dneska si znovu zahrajeme hru Ice Cream 4. Dneska si zahrajeme Ice Cream 4 kvůli tomu, že jsme, že tu máme mod menu od Outwita. Tak jsme to tu neprozkoumali celý, takže nezapomeň dát like, odběr se zvonečkem, přidej super koment a my jdeme udělat hlavní tutož. Mně se někdy vypíná Ghost Mod. Lížně. No a hned první je, co je tady v téhle Extraction Room. Tady tahle room je vždycky vyplněna. Víme, že tam je něco růžového. Pan Rode. Jsou ty i plakáty, což jsem vůbec nevěděl, že jdou shodit. Jo, tady kdyby něco nemůžeme, když Rod otevře ty dveře. Musíme prostě jít vždycky tady těma záchodem. Takže tady je tady ten... Když u něho dáme tady bombu, ale pět se mám pocit, že by mělo být něco tajného. To by měla být nějaká pocit. Máme přístup od šestky nebo pětky. No je to prostě takový jakože prostě normální. Nemám toho. Ale moje teorie je to, protože nahoře je další most. Takže hned zapustíme tady vymodelovaná, tady tam má tam. První věc, která mi napadla, je nuk. Musíme jít nahoru. Já si myslím, že tady tohle bude vítat. Takže nějak rozjedeme osmičce v tom novém updateu. Pak, že tady se dostaneme do té extraction roomky, nebo v té extraction roomky. Plus k tomu je to takový jakože... Já vám klidně ukážu, že tady to není model. Že tady... Jo, tam je ta extraction room. To je prostě... růžová funkce. Plus k tomu, když půjdeme ven, tak
tady to není Yamada. Tady je ten krokodýl a tady Ivona. Ale když půjdeme ten, tak toho. Tak tady to je pěkně vymodel. A plus k tomu tady, to je taky vymodel. Ale tady zezadu už ne. Můžeme se juknout, co je zezadu. Tady jsou tady ty věci. Jo, ty jsme znovu tady. No, ale nejvíc by mě zajímalo, kde potom chodit. Můžeme vyplnout klip a můžeme po tomhle chodit. Není to vymodelovaný jak v osmičce, protože v osmičce utečem. Tady je hlavní Eivor, bych řekl. A plus k tomu, tady můžete chodit a tady můžeme vidět, jak to aspoň vypadalo ve čtyřce. A plus k tomu, tady v téhle hře můžeme utíct. A plus k tomu, tady je plagát nebo cedule. Tenhle recept pro Happy Knees. Mám několik rastlin a tady můžete vidět. Šli nějakým směrem třeba sem, tak bychom jsme měli dojít k Ivonan škole. Vím, že existují videa, kde třeba hrají tu Ivonan verzi PC a viděli tam doslova tu rudovou továrnu, což může být jako taky mod, ale jestli to tam fakt je, tak je to zajímavý. Plus k tomu, tam jsou žlutý dveře. Já jsem si taky chtěl ukázat. V nějakým díle Evil Nun. Zajímavý. Plus k tomu si můžeme taky projít. Ten už rok je tady
OK. Mím. Chráně lidi, já se kde to ne? My jsme tady. Teď bych šel. Třeba sem. A teď. Kámo, lidi, mě nemůžeš zabít. Cože? Probugoval. Chci, abyste mě zabili. Jsem doslova u nich. Ale oni mě nemůžou zabít před tu ventku. Dáme si autokokr. OK, lidičky, dal jsem si sem autoklikr. A můžeme zkusit jednu věc.
Okay. Dobře. U kýlíčky dáme Rudovi největší rychlost. Teď si znovu dáme tohle a teď si dáme tohle. Kde je náš hrob? OK. OK, lidičky, jdeme na to.
OK líčky, to by mohlo být všechno. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte na like, odběr, se slunečkem, přijďte se perko. A děkuji za sledování.